Těšil jsem se na vás, neříkám to jako formálně, vůbec ne. Když jsem tady slyšel teďko Růženku hrát a děkuji tady Jiřímu taky za ten úvod, ale ani se mi nezdá, co všechno už mám za sebou, ale je to tak, no ten čas strašně rychle utekl. Růženka mi totiž připomíná trošku český Těšín, jo? Protože on ani o tom neví, jaký tam má hluboký kořeny, ale jo, ví. Tak tedy, přemýšlel jsem o tom, koho budu mít dnes mezi posluchači a bylo to přesně tak, jak bratr Jiří zmínil. Uvědomil jsem si, že vlastně všichni potřebujeme se upevnit v tom, co jsme kdysi přijali a dokonce i ta mladá generace. Já si vzpomínám na svoje mládí, bylo mi 17 let, kdy jsem opravdu poprvé měl, ne že bych ji měl poprvé v rukou, měl jsem ji i dřív, ale poprvé jsem měl v rukou Bibli, ve které jsem udělal úžasný objev. Bible pro mě byla objevem, to mě bylo 17. Vůbec jsem netušil, že by Bible mohla nějakým způsobem ovlivnit a naformovat celý můj život. To mě ani nenapadlo v 17 letech. Já měl svoje představy o životě, o tom, jak si ho zařídím, co v životě stihnu a čemu se budu věnovat. Ale byla to Bible a objev, který jsem v ní udělal, co hodně věcí změnilo z těch mých plánů. Ale řeknu vám, že vůbec toho nelituju. Já si nemyslím, že každý z těch mládenců, co tady jsou, nebo i z děvčat, musí jít na kolporterskou nebo kazatelskou dráhu, ale jsem si jistý, že Bible je tady od toho, abychom ji jako lidé objevili a aby obohatila a změnila celý náš život. Dneska se hodně mluví o tom, že dnešní generace je silně konzumní, že nevidí dál než do svého talíře a třeba do své garáže. To Boží slovo nám ukáže pohled úplně jiný, mnohem hlubší, delší, vyšší, širší. A to vidíte sami. Věřím, že tedy dnes večer máme nachystáno téma Úžasné objevy potvrzují věrohodnost Bible, ale nebude to jenom o archeologii, abyste si nemysleli. I když zase musím vám říct, že pro mě osobně jako 17-letého kluka, nebo možná tenkrát už 18-19, když vyšla knížka a Biblia má preca pravdu, možná, že ji někteří z vás ještě doma máte, tak to byla bomba. Protože mám živé vzpomínky na to, jak ti moudří, vlivní, vzdělaní se snažili té mladé generaci vtlouct do hlavy, že víra je k ničemu, Bible to je snůžka bájí a pověstí a jinak vzdělaný člověk se takovouhle knihou nebude zajímat, protože to jsou skutečně pohádky. Ano? A najednou přijde knížka a Biblia má preca pravdu. Vyšla ve slovenčině a možná vy pamětníci víte, že byla na dračku. Ano? A tenkrát vlastně jsme si uvědomili, že přece jenom tam se hovoří hodně o archeologii a věcech, které měly tenkrát mladé generaci ukázat, že to nemohou být jenom nějaké pohádky pro dospělé. Tak, co říkáte, jste nachystaní na cestu? Ano? Podíváme se na Střední východ a podíváme se, jestli přece jenom ta archeologie nějakým způsobem ovlivní náš postoj k Biblii, k Božímu slovu. Tak, dnes mě stále překvapuje, že přesto všechno, že v mém mládí se do nás hustilo, že Bible nemá žádnou perspektivu a že budoucnost mají jenom ti, kterým dojde, že Pána Boha nepotřebují, že to je jakási berlička, kterou vzdělaný člověk odloží a podívejte se, Bible je tady pořád a
vlastně má co říct, lidé za ní dávají stále peníze. Samozřejmě kdysi jsme se setkávali s lidmi, kteří tvrdili, že Bibli potřebovat nebudeme a že jsou to jenom pohádky. Dneska, nevím jak vy, ale já už neslýchám tolik tyhle ty narážky, že Bible leže nebo že jsou to jenom nějaké takové pověsti. Dnes se hovoří spíš o tom, že jo, možná na tom něco je, ale já na Bibli nemám čas. Ano. Dnes si můžete koupit Bibli, jakou chcete, v rozměrech i v překladech, ale smůla je, že ta Bible, pokud si ji kdo koupí, tak zůstane doma a někde má svoje vykázané místo a to je všechno. Běžně lidé Bibli nečtou. Čtete Bibli? A jestli pak čtete Bibli pravidelně? Jestli pak čtete Bibli každý den? Kdo z vás čte Bibli aspoň jednou týdně? Zvedněte ruku. Aha, super. A každý den? Super, ano. Víte, je potřeba, abychom objevili, čím ta Bible je, a nakonec zjistíte, že číst ji každý den stojí za to. To, že na Bibli přísahají američtí prezidenti, tak to pro vás také nebude asi nic nového, nebo ano. Bible má pořád váhu, podívejte se. A nejenom to, že se na Bibli tedy přísahá, a nejenom teda američtí prezidenti, ale i ta úcta, která je vidět v chování, v jednání a výrocích některých takových slavných mužů. Tak podívejte se, prezident USA, 18. prezident, píše, ano, zapiš si zásady Bible do srdce a praktikuj, co ses z ní naučil. No, a nebo co říkáte na tenhle ten, o Theodora Roosevelta, důkladná znalost Bible má větší cenu než školské vzdělání. Víte, kdyby to řekl někdo jiný, možná vás napadne, koho asi myslím, ale to říká politik, ten, kterému záleželo asi na tom, aby ten národ vedl správně, a on říká toho, to nejdůležitější, co by vlastně, co dnes náš národ potřebuje, tak je lidi, kteří znají dobře Bibli. Bratři a sestry a mladí lidé, nejde jenom o to, abychom viděli, kde je starý zákon, nový zákon a podobně. Ale znát Bibli, to je předpoklad k tomu, abychom mohli znát Pána Boha. Ano? Pán Ježíš Kristus, v Janově evangeliu máme zapsán ten jeho výrok. Toto je pak věčný život, aby poznali tebe samého pravého Boha, a kterého si poslal Ježíše Krista. A já nevím, jak jinak bychom mohli poznat Pána Boha, kdyby nebylo této vzácné knihy. Stále mě fascinuje, co všechno jsou lidé dnes pro ní obětovat. Možná znáte ten časopis, ano, časopis Hlas mučedníků. Měli jste ho někdy v rukou? Co dnes jsou nucení někteří lidé přinést za oběti, jenom protože věří v Bibli a věří tomu biblickému Bohu. Takže to nejsi jenom Jeroným Pražský a mistr Jan Hus. A tak si musím říct, lidičky, proč? Jak je to možné? Co je v té Bibli tak zvláštního, že lidé dokáží pro to Boží slovo a pro to, co se z ní dověděli, z něho dověděli, obětovat i svůj život? Takže několik takových všeobecných informací. Bible je psaná hebrejsky, aramejsky a řecky. Napsalo je 40 pisatelů v rozmezí dlouhatánském 1600 let. A přesto všechno, že je psaná 40 pisateli, má jednoho autora. Kdo je tím jedním autorem? Duch svatý. To je Pán Bůh sám. A to ne, že bych si to tak vymyslel. Boží slovo samo se k tomu tak přiznává, říká, veškeré písmo, tedy písmo svaté, Bible, pochází z Božího ducha. To nevymyslel Mojžíš a nikdo ve starém zákoně, ani v novém zákoně,
To není výplod nějaké konference anebo skupiny nějakých lidí. Představte si, že 3000krát je v Bibli napsáno tak to praví Hospodin, nebo stalo se slovo Hospodinovo ke mně řkoucí, nebo Pán Bůh mi řekl, napiš to. Ano, taková podobná úsloví jsou v Bibli obsažena 3000krát. Žádná jiná posvátná kniha něco takového neříká. Ani Korán, ani jiné knihy neříkají, že jsou zjevením přímo od Pána Boha. To jsou zase odvolávky na některé prostě lidské postavy. Ale Bible říká, že jejím autorem je Pán Bůh. Na prvních stránkách Bible se dovídáme, kdo to ten Pán Bůh je. Že to je náš stvořitel. Že stvořil všechno a že tvořil všechno to, co vidíme, slovem. Víte, když čteme tohle, anebo potom čteme v Novém zákoně, co Ježíš Kristus dělal slovem, tak nutně, kdo o tom trošku přemýšlí, tak si musí říct, ten Pán Bůh je úžasný. A je to tak, nikdy nebylo vyřčeno proroctví z lidské vůle, nýbrž z popudu Ducha Svatého mluvili lidé poslání od Boha. Bible, to je Boží slovo. Nejpřednější věc slova tvého je pravda. Takže Bible nás nemá za cíl třeba, já nevím, informovat o tom, co jsme nevěděli. Ne, ono nám chce vůbec sdělit pravdu. A musím říct pravdu o všem. O čem se tam píše, to je pravda. I své současníky Pán Ježíš Kristus překvapil, kdykoliv byla o čemkoliv řeč a vznikla nějaká otázka, tak tím posledním hřebíkem, který všechny usadil, bylo psáno jest. Tam už není o čem debatit. Ano, Boží slovo je pravda. A nejenom v otázkách, řekl bych, našeho původu a v budoucnosti, ke které směřujeme, samozřejmě to je klíčové. Ale dnes budeme hovořit o tom, že i o takových věcech my bychom řekli úplně podřadných. Jako co se stalo v dávných dobách, dejme tomu za Davida nebo za Mojžíše. A byly to věci, o kterém dnešní doba měla tendenci sklon pochybovat. A říkali si, ne, to jsou právě ty báje a pověsti. Ale všechno to, co čteme v Božím slově, je skutečně pravda. Pokud je opravdu pravda to, co tam čteme, pak, bratři a sestry, nevím, jak to vnímáte vy, ale fakt pak není větší autority, než čteme v Božím slově. Není nic většího. Jestli je opravdu Bible slovem Pána Boha, čím více útoků proti Bibli, tím víc Bůh zařizuje, aby věda dokazovala pravdivost jeho slova. Ano. Zase jeden z těch mých objevů. Čím víc pochybností, tím víc se můžeme dnes přesvědčit o tom, že přece jenom ta Bible pravdu má. No a teď kousíček k té archeologii. Tak podívejte. Do 19. století jsme moc nevěděli o starověku, protože vlastně všechny ty informace, které jsme měli, vycházely z Bible. Ano, myslím o tom biblickém starověku. A nebylo nikoho, kdo by věci buď to potvrdil, anebo vyvrátil. Samozřejmě po francouzské revoluci a s dobou osvícenectví, v době, kdy se zdálo, že náboženství je k ničemu, tak se pochybovalo nejenom o náboženství a o tom, co se praktikuje, ale dokonce i o tom, co tady bylo napsáno a darováno samotným Pánem Bohem, a to je Boží slovo. Napoleon koncem 18. století táhl do Egypta, vzal sebou 30 000 vojáků, také vědce a archeology, a podívejte se, 15. července roku 1799 důstojník dělostřelectva při opevňovacích pracích u pevnosti Fort Julien. Tu desku, kterou tady vidíte, takzvaný kámen z Rosetty, dnes se mu říká, je uložený v Britském muzeu. A tento kámen je popsán
trojím písmem. Ta horní část je popsaná hieroglyfy, tahle ta prostřední démotickým písmem a ta spodní měla řecký text. No, ještě na místě se podařilo odborníkům, to nebyl problém, přečíst řecký text, ano, a hned věděli, co vlastně ten kámen obsahuje. Šlo o dekret, kterým kněží zahrnuli panovníka Ptolemája V. Podstami v 9. roce jeho panování, tedy v roce 196 před naším letopočtem. V té době byla v Egyptě úředním jazykem řečtina a text napsaný pomocí démotického lidového písma se podařilo rozluštit roku 1814 britskému egyptologovi Thomasi Youngovi. Později pak pomocí desky rozluštil Jean-François Champollion hieroglyfické písmo. Tak a kdybyste se chtěli na ní podívat, takže stačí zajet do Londýna a navštívit britské muzeum. Tato deska vlastně, netvrdím, že to byla jenom ona, ale de facto, když najednou lidé začali rozumět těm tajemným nápisům starověku v Egyptě, tak samozřejmě to probudilo obrovský zájem o archeologii. Jedním z úžasných nálezů byla stela, která se říká a je tak evidována jako izraelská stela. Ano, stela je vlastně takový kámen pamětní, který měl svoje místo někde na viditelném místě, na náměstích a podobně. No a připomíná nějaké důležité události, na které by lidé neměli zapomenout. A tahle ta stela byla nalezena v Tébách, našel ji Flinders Petrý, archeolog, a nechal ji, tuto stelu nechal napsat farao Merenhotep, Merenptah, takhle, z 19. dynastie, syn Ramzese II. Je popsána hieroglyfy, no a je zvláštní tím, že v jejím textu je vzpomenutý Izrael. Možná, že jste si všimli, pokud jste slyšeli nějaké výklady a postoje Arabů dnes, arabský svět nechce připustit, že by Izrael někdy byl v Egyptě a že by měl nějaké nároky, které mu, dejme tomu, přisoudil sám Pán Bůh, že by je převedl přes Rudé moře, že mají nějaký nárok na Palestinu. A to se všechno, vlastně ty nároky, odvíjejí ze Starého zákona. A samozřejmě tenhle ten kámen, když vzpomíná Izrael, no tak to nebyla moc velká radost v některých, teda mezi některým etnikem. Ano. A co je tam napsáno? Podívejte, část tohoto nápisu. Kanán je zpustošen, zbědován, dobyt je Aškelon, Gezer Zajat, ano. Janoam už více není, Izrael leží pustý a jeho sedba je zmařena. Tak to je prostě zvláštní věc, zajímavost, která také nastartovala ten zájem o Egypt a o to, jestli to opravdu je tak, jak je to v Biblii napsáno, že Izrael v tom Egyptě byl a že vyšel s pomocí Pána Boha a tak dál. Tady máme Friedricha Grotenfelda, který jako filolog od dětství miloval rébusy, přesmičky a tajemné texty a jeho přítel poskytl Grotefendovi popsanou hliněnou tabulku, nalezenou v oblasti Perzie, a vsadil se s ním, že ji nepřeloží. Tak, přátelé, co byste si řekli, kdyby vám někdo dal takovouhle destičku popsanou klínopisem, tak nevím, co by na to říkali naši pathfindři a ti, co mají rádi dobrodružství a hledat, jaký rébus je pro ně hračka,
Tak tohle toho, u toho by se asi zapotili, ale představte si, Grotefen si s tím poradil a on tu destičku přeložil. No ale to samozřejmě on neměl další zájem, on vyhrál sázku a tím to pro něho bylo vyřízeno. Ale s tou jeho zkušeností se inspiroval Sir Henry Rawlinson a ten se rozhodl víc pověnovat klínovému písmu, no a nakonec učinil největší pokrok v rozluštění klínového písma. S konečnou platností představil světu plný překlad starověkých mezopotámských znaků, dal dohromady slovník a teď si představte, že to, co objevovali v Mezopotámii archeologové, tak najednou ty tajemné nápisy pro ně byly čitelné. Ano. Austin Henry Layard nejprve odhalil rozvaliny Ninive a v roce 1851 objevil rozsáhlou knihovnu krále Asurbanipala. Ne napsanou jinak než na hliněných destičkách, napsanou klínovým písmem. A to byly věci, které nesmírně pomohly pochopit dějiny popisované ve Starém zákoně Mojžíšem a jinými pisateli. V roce 1962 italský archeolog Paolo Mattie prozkoumával pláně severozápadní Sýrii, nebyl si jist, jaké výsledky to přinese, protože vnitrozemí Sýrie bylo považováno za archeologicky chudé. O dva roky později začal s vykopávkami na místě zvaném Tel Mardich, asi 60 kilometrů jižně od Alepa, a to, co tam našel, označovali mnozí odborníci za nejdůležitější archeologický objev 20. století, Tel Mardich, tabulky z Ebla, ano, tak to jsme tady. Tady vidíte, jo, Alepo, dnes se o něm hodně mluví a píše, tady máme Ebla. A to, co tam našli, jsou zase klínopisné tabulky, dokazují nejen, že písmo se používalo dávno před Mojžíšem, to už nakonec dokázali i vykopávky tedy mezi Tigridem a Eufratem, ale potvrzují také ty příběhy z Bible, o stvoření, o potopě, hovoří o místech důvěrně známých z Bible, o postavách, jako byl Abraham, Ezau, Izrael, Sinaj, a dokonce i Sodoma a Gomora. Tak to objevili tady, v tom Tel Mardich. Tak, to jsou obrázky tam odsud. Ano. V takovém stavu se objevil, nebo našli tenhle ten archiv. No a profesor Bedřich Hrozný, Čech orientalista, jazykospitec, roku 1915 rozluštil také jazyk chetitů, psaný klínopisem. Ano. V roce 1925 se mu na expedici na kopci Kyltepe podařilo při vykopávkách v Malé Asii objevit přes 1000 hliněných tabulek popsaných klínovým písmem a obsahujících smlouvy a dopisy asyrských kupců z druhého tisíciletí před naším letopočtem. Při těchto vykopávkách bylo nalezeno také chetické město Kaneš. Řeknete si, no dobře, a tady se nic nepíše o Bibli. Ale píše se tady o chetitech. A víte, že v nedávné době nikdo nevěřil, že nějací chetité existují, i když o nich Boží slovo píše, mluví o hetejcích, synech het a podobně. A dneska už dobře víme, že chetité měli svoji říši v dnešním Turecku, a byli, dá se říct, političtí, vojenští i hospodářští partneři Asýrie a také Egypta. Tak to je. Tady máme Chatušaš, hlavní město chetitů v dnešním Turecku. Podívejte, dnes už nikdo o tom nepochybuje, že chetité existovali. Tak chetité vyráběli železo, podívejte se. No, spousta věcí by se dalo vlastně, co téma, vzpomenuté, tak to by bylo, někdo jiný by tady udělal přednášku, já ne, ale určitě
je to mnoho zajímavých věcí. Bible odolává všem těm útokům. A co říkáte na Qumran? V roce 1947 byly úplně náhodou objeveny svitky u Mrtvého moře nějakým pastevcem, který ztratil svoji kozu. V přihledání objevil jakousi díru, jakousi jeskyni, hodil tam kámen, no a zjistil, že to, co slyšel, to připadalo, jako kdyby ten kámen dopadl mezi střepy, možná rozbil nějakou amforu a možná tam bude poklad, to by stálo za to prozkoumat. A takže prozkoumal, vylezl, vyšplhal se a zjistil, opravdu jsou tady kádě, jsou tady amfory, otevřel jedno víko, druhé, třetí a viděl tam svitky, nenašel tam žádné zlato, peníze, nic takového, ale našel tam svitky z kůže. Ano, pergamén je vlastně, jsou vydělané kůže. A tak si říkal, možná, že bych to mohl nějak zpeněžit, třeba mě z toho šéf ušije boty, anebo nevím co, spousty důležitých dokumentů bylo zničeno díky tomu neopatrnému zacházení těch jednoduchých a neinformovaných lidí. Nicméně se na svět dostali úžasné objevy. Bratři a sestry, nejenom Izajáš jako rukopis z druhého století, ale všechny starozákonní knihy, kromě knihy Ester, byly objeveny ve fragmentech větších nebo menších v těch jeskyních u Mrtvého moře. Takže byla to úžasná věc, že dnes můžeme s jistotou říct, že máme opravdu v ruce nikoliv originál. Samozřejmě originál z Bible nikdo nemá. Ano, nemáme, nejsou k mání knihy, které napsal Mojžíš nebo kterýkoliv jiný starozákonní písatel. Ale tím si nemusíme dělat vrásky, protože ani, dejme tomu, spisy starých řeckých spisovatelů nejsou také k mání v originálech, ale jsou mnohem, mnohem pozdější doby. Ale nicméně, když jsme měli dosud starozákonní knihy v rukopisech z 10. století našeho letopočtu. A najednou se objeví třeba kniha Izajáš z 2. století před naším letopočtem. A teď se ty dvě verze srovnají a zjistíte, že vlastně se kryjí, že tam není žádná podstatná změna, která by měnila smysl nebo něco podobného, no tak to je velké povzbuzení a můžeme říct, že to také přispělo k takové důvěře, že přece jenom Bibli, i té, kterou máme v rukou, že se dá věřit. Pokud byste chtěli, nemusíte cestovat až do Jeruzaléma, tady v tomto muzeu knihy je svítek Izajáše a také fragmenty nalezené v Qumránu jsou k dispozici, ale můžete si na internetu najít ten rukopis prostě ve vysokém rozlišení a můžete ho studovat ve vašem obýváku a nemusíte tam jezdit. No. Tak přesnost, to je něco, co nás udivuje. Koldevej v 1899 objevil Babylon a píše 10 000 pálených cihel, všechny jsou pečeť krále Nabukadnezara. A zase toho pána, v kterého nikdo nevěřil. A říkal, mnoho lidí si říkalo, že to patří jenom do říše pohádek a že to věci důvěryhodné nejsou. Takže Nabuchodonozor nebo Nabukadnezar, projekty Nabukadnezara, nalezené na hliněných tabulkách, potvrzují přesně to, co říkal Nabukodonozor nebo Nabukadnezar a co zapsal Daniel, že ten Babylon veliký vystavěl sám ten vládce zmíněný. Takže muselo to být úžasné město, ale nicméně my z toho můžeme udělat tento závěr. Je to tak? Bible mluví pravdu. Ano, to nejpodstatnější v Božím slově je pravda. Když se o tom zmiňuje a píše, tak to tak bude, můžeš se na to spolehnout.
Stejně tak i Bible předpovídá budoucnost. My se tady budeme hovořit v těch příštích večerech o těch pasážích, které nás zejména zajímají, protože se týkají dneška. Ale to není všechno, co Boží slovo obsahuje. Podívejte se, Izajáš. Rozpomeňte se na první věci od věku staré, neboť já jsem Bůh silný a není žádného jiného Boha, který by se mi podobal. Ano. Oznamuji při počátku konec a hned zdaleka to, co se ještě nestalo. Ano. V Babylon, ozdoba království, ozdoba důstojnosti kaldejské, bude podobný podvrácené Sodomě a Komoře. To řekl Izajáš nějakých 100-150 let předtím, než se vůbec Babylon dostal na vrchol svého rozmachu. A přitom proroctví už hovořilo o jeho zániku. A také se tak stalo. Hospodin vzbudil ducha králů méckých. Mluví se tady o tom, že to budou méčtí králové, kteří budou postaveni proti Babylonu. Hospodin tady už věděl o Kýrovi, podívejte se. Kýrův váleček byl nalezen v Babyloně. Přesně potvrzuje to, co ve starém zákoně čte každý, kdo dostane do rukou Bibli a kdo čte pozorně. Kýrův váleček svědčí o tom, jaký, nejenom, že v Babyloně také vládnul nějaký Kýrus, ano, ale něco o jeho povaze. Podívejte se, první charta lidských práv, byl to král, který zaručoval svobodu všem vyznáním. A tady Xenofon ze 4. století o něm píše tohle. Kdo chce vládnout lidem, musí vycházet z poznání jejich povahy a potřeb. Příkladem člověka, který to dokázal, byl perský král Kýros. Ano, tak víme dobře, že to byl on, kdo vlastně vysvobodil, byl první, kdo dal dekret, který poslal, umožnil tedy vyjít Izraelcům z Babylona. Tak půjdu trošku rychleji, protože to, co je nejdůležitější, co si myslím, že stojí za povšimnutí, je následující. Jsme v Egyptě před hrobkou, jednou z hrobek v Beni Hasan. Tady máme to místo, kde se Beni Hasan nachází. Ano, v tom středním Egyptě bychom řekli. A co je tam zvláštní, že v jedné z těch hrobek jsou vyobrazeni Semité na cestě do Egypta. Tady vidíte nějakého oslíka, podívejte, vidíte ho? A lidičky vousatý a v takových zvláštních úborech. A odborníci říkají, jo, to je jasný, že toto musí být Semité, protože takhle Egypťané nechodili oblíkaní. No a podle různých, teď já vás o tom nepřesvědčuju, ale to je to, co jsem se dočetl, že vlastně toto je jeden z takových argumentů, že zhruba v tom 17. století před naším letopočtem přišli Izraelci do Egypta. Víte, že v Božím slově jsou také představeni jako pastevci, kterých si Židé, tedy Egypťané, moc nevážili. Nicméně tam přišli a na nějakou dobu se usadili. To je Beni Hasan, to je pohled na Nil, že jedno z těch ramen. No a tady zpráva o Hyksech, ano. Lidé neznámého původu, to, co je tady, tak to mám z Wikipédie, ano. Píšou o nich, že jsou lidé neznámého původu, snad semitsko-asijská rasa z oblasti Palestiny a Sýrie, obsadila v 17. století před naším letopočtem Dolní Egypt. Ano, jsou to lidé, kteří založili 15. dynastii a tak dále. No a nakonec byli vyhnáni, buď to Tutmosem prvním, nebo Ahmos první je tady také vzpomenutý, takže královna Hatshepsut, ovšem bych mohl ještě něco dál povědět, ale možná, že to bude pro inspiraci pro vás stačit, že se nemusíte bát věci studovat. Internet je úžasná věc a můžete se tam spousta věcí dovědět.
Ano, oni se předpokládá, někteří mají za to, že by to mohla být ona, kdo vychovávala Mojžíše, ano, a kdo vlastně ho připravil pro tu dráhu budoucího faraona, kterou nakonec Mojžíš nepřijal. Tady máme Ahmose prvního. Co stojí za zmínku, tak jsou ty letopočty tady dolů. 1570. Co vám to říká? To je doba Mojžíšova. Musím vám říct, že možná, že by se někdo z vás zeptal, no tak, bratře Strouhale, a který z těch faraonů je teda ten faraon, za kterého ten Izrael z Egypta vyšel? A musím vám říct, jednak jsem se nepředstavil v tomto smyslu hned na začátku prezentace, ale nejsem odborník, nejsem archeolog a sbírám informace, jaké můžete mít k dispozici i vy. A mohu říct jenom tolik, že takový adepti z řad faraonů, těch adeptů je několik. A nechám to teď v rovině nevyjasněné, ale i když nevíme, který z těch faraonů tam může být, pak za chvilku vám ukáží, že o čem můžeme být přesvědčeni, je to, že Izrael v tom Egyptě opravdu byl a že opravdu vyšel. A věci, které ještě dneska nevíme, tak možná se dovíme za nějakou krátkou dobu. A možná, že ne také úplně. Tady máme městečko Avaris, nebo také Ramzes. Je to hlavní město Hyksů a jejich království. Ano, v tomto místě, v Nilské deltě. A toto je to místo, kde byly uskutečněné vykopávky. No a tady máme toho profesora Manfreda Bietaka, který jako archeolog to město vykopal, objevil a tedy je toto město, na kterém se podíleli výstavbou Izraelci. Odborníci říkají, že nevypadá to, že by Židé stavěli, nebo Izraelci stavěli město sakum pikum, prostě ze vším všudy, ale že zřejmě stavěli sýpky a prostě takovéhle věci. No, nicméně dělat tyhle ty vykopávky nejde plošně, to bychom museli asi rozkopat celý Egypt, takže i Egypťané jsou velmi opatrní na to, když se má něco vykopat, podívejte se, byli dobře střežení, aby náhodou se neudělalo něco, co se nemá. No a když se vykopávky skončí, tak se musí dát věci do původního stavu. Takže tam, kde byly kdysi vykopávky, pak zase roste pšenice. Tak ostatní věci jdou do muzeí. Tady máme objevený papyrus Ipuwer z 20. dynastie. Je velmi zajímavý. Podívejte se, co je tu napsáno. Rány stíhají celou zemi. Krev je všude. Řeka je krev, lidé žízní. Brány, zdi a sloupy zničil oheň. Egypt pláče. Paláce jsou bez svého důchodu. Jim patřila pšenice, česnek, husy, ryby podle práva. Úroda je zničená, země je zanechaná, jako ostříhaný len. Srdce zvířat pláče, dobytek sténá. Rozutekl se a nikdo ho nesvolává. Země je bez světla. Vězení je zrušeno, všude jsou ti, kdo pochovávají své bratry. Země je plná pláče. Podívejte, oheň jde na výšině, jeho plameny jsou proti nepřátelům země. Zlato a blankit, stříbro a malachit, karneol a bronz mají otrokyně zavěšené na sobě. Řekněte mi, co vám to připomíná. Musím vám říct, mě taky. Mě to nutně připomíná egyptské rány. Ano. Doklad toho, že i v Egyptě někdo zaregistroval, že se tady něco takového děje a dálo. Přesně to, co máme popsáno v Božím slově. I to, s jakým bohatstvím se ti vlastně nepřátelé, kteří se stěhují z Egypta, čím byli ověšení a s čím vlastně odešli.
Dnes jsou, ale tím už se opravdu nebudu zabývat dneska večer, ale existují doklady velkých společných hrobů mladých lidí, ano, chlapců. Tak, což zase svědčí o poslední ráně, kdy vlastně zahynuli všichni prvorození. Nebo takový objev El Arish. El Arish, to je městečko tadyhle, podívejte se. Ano. A představte si, že u jednoho domácího pána, hospodáře, se objeví návštěvník a všimne se, že tam na dvorku má tohleto, tenhle ten kámen, ano, takové korítko jakési, a on tam dával pití pro svůj dobytek. Jenomže ten návštěvník se všimnul, že to korítko je popsáno hieroglyfy. No a tak se stalo, že se brzy tohleto korítko dostalo do rukou odborníkům a zkuste si tipnout, co to je. Takovýhle nápis, toto je zblízka, pohled na ten kámen z El Arish. A podívejte se, co je tam také i v textu napsáno. V Egyptě tma po 3 dny. Totéž, co je v Exodu 10.22. Král zahynul ve vodním vichru, když bojoval proti těm, kdo páchali zlo. Majestát padl. Odešel na místě v Pi Karoti. To je, kraličtí píší o Fiarot, anebo v ekumenické Biblii najdete tento termín. Ano, Pichirot. Není to tak náhodou zmínka o Exodu v podání Egypťanů? Co říkáte? No a teď, jak to asi vypadalo? Víte, že vlastně ten Exodus má nějakou, nebo léta už mají odborníci nějakou představu o tom, kudy mohl Izrael putovat. Víme z Bible, že Izrael nešel cestou přes území filistinských, ale že šel cestou k moři Rudému. No a tak vlastně taková tradiční chápání věcí je to, že vyšli Izraelci tudy, tady, tady, takhle a přišli až k hoře Sinaj a potom šli na druhou stranu, zase na sever a tady se pohybovali v tomto prostoru, až nakonec museli obejít Edomské a vlastně tady v tom místě, tady v tomto místě potom přešli do země zaslíbené. Tak to je takový tradiční pohled, jenomže ten tradiční pohled má problém. A sice, že by přes přechod přes Rudé moře musel být někde tady, v té oblasti těch hořkých jezer. Ano. Jenomže víte, jaký průšvih je? Že totiž nikde tam se nenachází žádné archeologické důkazy a doklady o tom, že by někde se tam něco takového stalo. Protože Bible hovoří o tom, že v tom Rudém moři tam zahynula egyptská armáda, no a nic takového. A nejenom, že tady se nezjistily žádné věci, které se týkají přechodu přes Rudé moře, ale ani dál i kolem Sinaje nejsou žádné archeologické důkazy o tom, že by Izrael šel tudy. Ano. Takhle to vypadá u těch hořkých jezer. Takže tam asi se nemohla utopit egyptská armáda, vidíte. Klášter svaté Kateřiny ze 6. století, to je pevnost kolem hořícího keře. Podívejte, toto je mnichy představovaný hořící keř. Údajně ten hořící keř žije ještě teď. Ano, za Mojžíše tedy hořel, teď už nehoří, ale mniši se o něho starají. A je tady na památku. Tohle samozřejmě chodí tam kvanta turistů, přicházejí až nahoru Sinaj a dívají se na východ slunce. Ale je pravda, že tam nejsou žádné archeologické doklady. A teď se ale zkusme zamyslet nad něčím. Podívejte se, když utíkal
Mojžíš z Egypta, kam utekl? Řekněte mi, kam utekl Mojžíš, když utíkal, aby zachránil svůj život? No, utekl do Madiánské země. A Madián, ten se nachází na arabském poloostrově. Ten se nachází v dnešní Saúdské Arábii. Ano. Nikudy jinudy nemohl jít a tady byla vlastně cesta, když se podíváte sami na internet, jo, je to možný, tady existuje cesta do toho Ejlatu dnešního a zde do Mariánské země jinudy asi utéct nemohl. Děkuju moc. Já to zkusím, co to se mnou dělá. Děkuji. Tak. Mojžíšův útěk. Ano a podívejte, co dál. Mojžíš pásl dobytek Jetry, tchána svého, kněze Madianského, a hnav stádo po poušti přišel až k hoře Boží Oreb. Co to je za horu Boží Oreb? Oreb to je synonymum pro Sinaj. Tak jako jsem před chvilkou ukazoval klášter svaté Kateřiny, kde se ukazuje, kde mniši ukazují tedy ten keř, který údajně hořel. Oni věří také, že vlastně ta hora Sinaj je přesně tou horou Oreb, že to se jedná jenom o jiné pojmenování stejné hory. Ale jestliže byl Mojžíš v Madianu a pásl v Madianu své ovečky, no těžko by se dostal až na horu Sinaj, tu tradiční. Myslíte, že by tam hledal nějakého převozníka, aby mu to jeho stádo převezli na druhou stranu, nebo jak by to bylo? To asi ne. Takže podívejte se. Jestli tedy potom Izraelci šli cestou podobnou k hoře Sinaj, no, tak teďko, abych pokusím se být stručný, i vy se můžete dovědět, že existují vlastně dvě hory Sinaj. Jedna je takzvaná tradiční, to je tady, s tím klášterem svaté Kateřiny, a druhá hora Sinaj, nebo Džebel al-Lo, v té Saudské Arábii. Ano, jsou dvě. No a teď je otázka, která z nich to byla, pod kterou se vlastně ti Izraelci skutečně sešli a kde tedy asi, podle toho potom budeme řešit tu otázku, kde přecházeli Rudé moře. Tak podíváme se dál. V Biblii je totiž napsáno v knize Galackým 4.25, můžete si to doma najít, že Hagar, znáte tu symboliku epištolíky Galackým, tam se hovoří o tom, že hora Sinaj je hora Sinaj v Arábii. Hora Sinaj v Arábii je zde a je vlastně kousek na sever od Madianu, nebo je součástí Madianu, nebo na hranicích Madianu. Takže tak to je. Tato hora Sinaj vypadá asi takto. Co je na ní zvláštní, že má jakýsi takový černý čepec. Musím vám říct, že to, co tam je vidět, to není nějaký stín, protože tam není nějaká větší hora, která by ještě zastínila, ale vlastně jakási, někdo říká vyvřelina, nebo z čeho to je, jak je to možný, že vlastně ten kámen vypadá, tady máte ten lom a vlastně povrchu toho kamene má trošičku jinou barvu. No a odborníci říkají, že to, co je tady, tak jak ten kámen vypadá, že to muselo být způsobeno ohněm. Někteří říkají, že to je vyvřelina, jiní říkají, že to je vlastně způsobeno nějakým ohněm. Je zvláštní, že na druhé straně toho zálivu Akabského nenacházíme jenom horu Sinaj,
ale že tam najdete v tom arabském podání i Rafidim, že tam najdete i Elim a že tam najdete také i město, které dodnes je považováno za město Jetrovo. Takže tam zůstala i ta tradice. Najdete tam Mojžíšovu studnu, ano, Jetrovo město. Prostě tak vypadá dnešní Madián. Oáza Elim, Rafidim. Vzpomínáte si, co se stalo v Rafidim? To je to místo, kde neměli vody a Mojžíš tam udeřil do skály a z toho, z té skály začala prýštit voda. Jestli tam bylo 2 miliony lidí, lidičky, tak to nemohl být nějaký cicůrek, to nemohl být nějaký potůček. Tam muselo být vody opravdu dost. Takže to je ta cesta, kterou šel Mojžíš a kterou by mohli jít i Izraelci, jenomže podívejte se, co máme napsáno v Bibli. Hospodin šel před nimi ve dne v sloupu oblakovém a tak je cestou vedl, v noci v sloupu ohnivém a tak jim svítil, že mohli jít ve dne i v noci. Ve dne v noci. Šli přes Sinajskou poušť. No teda, jak se jim asi šlo? Sinajská poušť vypadá takhle. V tom textu to možná není až tak dobře vidět, ale je to v podstatě rovina, písek a nemuselo se jim tam jít zase až tak špatně. To je ta cesta. Proto Bůh vedl lid oklikou cestou přes poušť k Rákosovému moři, tak je to napsáno v ekumenické Bibli, Izraelci vytáhli z egyptské země rozdělení do bojových útvarů. Tady bych se chtěl pozastavit u toho Rákosového moře. Když se řekne Rákosové moře, co vás napadne? No to první, že jo, že tam šli někde přes nějaké jezírko a už jste někde viděli, kde roste rákos? Může růst rákos v nějakých hlubinách? Tak. A to je to, co v povědomí čtenáře zůstane, že tedy museli Izraelci přicházet někde tady, ale tohleto je nazváno Rákosové moře. No. Trošičku exkurs do hebrejštiny. Tam není napsáno Rákosové moře, ale je použito jméno Jam Suf. Jam znamená moře a Suf. A tady máme význam. Zase si ho můžete vyhledat sami. Suf znamená přestat, konec, závěr. Nebo také podobná slova, ano, Sof, znamená ukončení, závěr, nebo supa, větrný vír, bouře, konec. Sapa znamená strávit, zničit, zahynout. Jam Suf je termín, jak je označováno tohleto moře, ten Akabský záliv. Podívejte se, král Šalomón dal také udělat lodě v Esion Geberu, nebo v Azion Gaber podle kralického, který je blízko Elotu, podívejte se, to je ten Eilat dneska, dnešní, na břehu Rákosového moře, to je ekumenický překlad, toho tedy Jam Suf, ano, v edomské zemi, na ty lodě poslal Chýram své služebníky, lodníky z Nalé moře, aby byli služebníky Šalomounovými, dopluli do Ofíru a přivezli odtamtud králi Šalomounovi 420 talentů zlata. Takže, rozumíte, budiš, když tomu chtějí říkat Rákosové moře, ano, budiš, ale v každém případě je to moře, tohleto, protože tady je ten Eilat, tady byly ty Mojžíšovi, řekl bych, doky. Odsud byli vysíláni ti plavci někde za tím zlatem a víte, že se vraceli třeba nejenom za rok, ale i po 3 letech. Takže kdo ví, jak daleko se museli plavit. Určitě by někdo považoval za to Rákosové moře, tady někdy ty jezera, pochyboval bych o tom, že by Mojžíš, promiňte, že by Šalomoun postavil svoji flotilu někde na jezeře. Vidíte,
a chtěl s ní získávat zlato po celém světě. Tak muselo to být nutně tento záliv, kudy Izraelci přecházeli. No a teď budeme číst dál. Farao si o Izraelcích řekne, bloudí v zemi, zavřela se za nimi poušť. V Božím slově čteme, že je Pán Bůh vedl nejdřív ne po cestě filistinských, ale pak je poslal na jih. Dobře, tak šli na jih, jenomže na jih. Tam to nebylo moc moudré, protože tady vede takováhle soutězka. Podívejte se, tohleto je cesta, kterou Izraelci nutně museli jít, protože jinudy by se vlastně k tomu Rudému moři nedostali. To je tato soutězka. Tady vlastně přichází už k tomu Rudému moři. To je pláž Nuvejba, kde se mohli Izraelci dostat, ale přátelé, tady byli naprosto vydáni na pospas, na milost a nemilost v armádě faraona, protože neměli kam utéct. Proto jsme tam četli před chvíličkou, ano, farao si řekne, že je zavřela země, nemají úniku, teď už jsou v našich rukou. V Nuvejbě tam najdete také i tenhle ten památný sloup, který tam údajně byl postaven jako památný sloup exodu. Takže už v minulosti se také muselo věřit, že tudy Izraelci přešli. Vzpomněl bych autora, ze kterého jsem čerpal, a sice tento pan doktor Lennart Müller ze Stockholmu, který se svými přáteli se rozhodl prozkoumat dno. Ano. A takže zjistili, že v nejhlubším v místě je to až 90 metrů, takže tak hluboko se neponořili, ale to, co objevili, vám ukážu. Tak vidíte to trošičku aspoň? Ano? Už jste někdy viděli takové obrázky? Co to asi může být? To jsou korály vlastně potažené nějaké věci pevné. V Rudém moři je korálu kvanta. A když si vezmete Google a projdete si, tak zjistíte, že opravdu tam je mnoho krásných útvarů a když tam budete se chtít někdy jít potápět, tak budete mít na co koukat. Jenomže korály rostou na skalách nebo na něčem pevném. Korály nerostou na písku, nemají se čeho chytit. Víme dobře, že korály jsou vlastně živočichové, že jo? A tady zřejmě muselo být něco pevného, čeho se ty korály uchytily. A tak to tedy je. Co to mohlo být to pevné? Co vám to připomíná? Zmíněný pan doktor říká, že si fotografovali a hledali věci a všímali si věci, které mají nějaké pravidelné tvary. Ať už pravoúhlé nebo kruhové a podobně. No a jak vidíte, je tady spousta věcí, které sám ten doktor říká, že nám to připadalo, že jsme na hřbitově, že se tady něco muselo stát. No. Takže to jsou ukázky toho, co tam vlastně nafotili. No. Tady dokonce objevili jakási kola, která obrostla, to není malůvka, by se si nemysleli, ale to jsou kola buď to zlatá, nebo pozlacená, prostě na to se nechytili korály, právě protože že to nebylo jenom železo, anebo já nevím, nějaké dřevo, nebo cosi takového. Takže ano, toto máte zblízka, podívejte se. No, nicméně, jistě nám to silně připomíná vozy, jakých používala egyptská jízda, takové můžeme najít v různých muzeích. Ten zmíněný pan doktor napsal tlustou knihu,
je v angličtině, nové objevy, které potvrzují historicitu exodu. Ano, a píše tam o tom, co všechno objevili a jakým způsobem pokračovali v tom výzkumu. Našli tam také i nějaké lidské kosti a podobně. Takže ten přechod podle nich musel být někde tady. Přes tedy z Nuvejby, přes moře zde. V tomto místě skutečně to místo není tak hluboké. Šířka od jednoho břehu ke druhému dělá asi zhruba 10 kilometrů a písčité dno, takže se po něm muselo jít opravdu pohodlně, když Pán Bůh tam udělal tedy to opatření, aby tam nebyla voda. No, toto je místo s Rafidim. Tady pár takových obrázků. To jsou dnešní beduíni, jak tam kočují. Mají podobné stany, jaké zřejmě měli postavené Izraelci. Ano? Takže zase kamení. No a pod horou Sinaj, nebo v těch krajinách, tam je takovýchto zvláštností dost. Dokonce tam najdete pod Sinaji i tyhle ty malůvky, dost podobné těm, jak říkají teda odborníci, v malůvkám, které můžete najít i v Egyptě. Toto je pohled z hora na údolí pod horou. No a toto je pohled na Sinaj, jak vypadá, a zase si tam všímáte toho stopy toho ohně. Ano, podívejte se. Jo. Celá hora Sinaj byla zahalena kouřem, protože Hospodin na ní sestoupil v ohni. Kouř ní stoupal jako z hutě a celá hora se silně chvěla. To je napsáno v 2. Mojžíšově 19. Tak. Tady máme Eliášovu jeskyni, podívejte se. Hora Ore byla místem, kde hledal úkryt Eliáš, když utekl před Jezábel. No a tohle to je pohled právě z Eliášovy jeskyni zase dolů do údolí. Nezdá se, ale ta hora Sinaj musí být hodně vysoká. To jsou věci, které, jak vidíte, i Saudská Arábie tam některé věci oplotila, nechtějí, aby se archeologové moc zabývali tím, co tam je. V tohle to považují někteří, že to mohlo být místo a hodilo by se jako místo, kde stávalo zlaté tele, kdo ví, ale bratři a sestry, co chci říct na závěr, že vlastně Bible je víc než historie, že to nejsou jenom informace o tom, které, co se dělo v minulosti a co bychom si tady dneska měli ověřit. Tím nejdůležitějším, co v Božím slově je zpráva o Pánu Bohu. Jaký Pán Bůh je? Je Pán Bůh důvěryhodný? Můžeme mu věřit? Když třeba hovoříme o tom, že dnešní svět třeba nemá nějakou velkou perspektivu, vám řeknou politici, a Boží slovo nám říká, že má perspektivu se před postavit a připravit se na ty zítřky, které přijdou. Že to, co je před námi, je to lepší než to, co prožíváme nebo to, co bylo. Ale jestli tomu máme důvěřovat, tak se musíme přesvědčit, že ten Pán Bůh je fakt důvěryhodný, že se mu důvěřovat vyplatí. A vlastně celá Bible je vlastně o tom Pánu Bohu, o tom, že se mu důvěřovat dá. Nejpřednější věc tvého slova je pravda. A vlastně, když se jí kdokoliv věnuje a opravdu jí bude číst a studovat, možná zjistí, že to není jenom pravda o Izraeli a o Mojžíšovi a o Egyptu, ale že tam najdete i pravdu o sobě. Člověk potřebuje někoho, někdo, kdo mu představí opravdu zrcadlo. Já nevím, jak jste na tom, a když vám někdo se pokusí to zrcadlo udělat, jak to člověk snáší, vím, že to není moc příjemné. Ale Pán Bůh nám to zrcadlo daroval v tom Božím slově. Opravdu, tam se člověk najde.
Když mají lidé o sobě moc dobré mínění, jo, Pán Bůh vám tam řekne o vás přesně to, co potřebujete vědět. Když jste na dně a myslíte si, že jste úplný mol, že tady nic neznamenáte a že pro Pána Boha nemáte žádnou cenu, najděte si, otevřete tu Bibli a zjistíte v tom Božím slově, že to není pravda, že máte pro toho Pána Boha nesmírnou cenu, že Pán Bůh vás miluje. Bratři a sestry, toto byl i pro mě osobně největší objev, jaký jsem v 17 letech udělal. A moji kamarádi, když přijdou z Jižní Moravy, z místa, kde jsem se narodil, tak vlastně to je to, o čem můžu svědčit. Ano, já jsem poznal, že mě má Pán Bůh rád. To jsem nikdy předtím nevnímal. Nerozuměl jsem tomu tak. Kdysi jsem mýval z Pána Boha strach a obavy. Děsil jsem se toho, a nejenom já, i lidé kolem mě se děsili toho, co bude, až přijde konec. Jej, Damane, až vydechnu naposledy, co bude se mnou, jestli skončím v očistci, hrůza. A jestli skončím v pekle, no tak to bude úplná katastrofa. A pokud tomu lidé věřili, ano, tomuto konceptu, to bylo hodně těžké. Hodně těžké. Věřit v Pána Boha a nevěřit v peklo, to máte i dnes, navštívíte kostely různých náboženských směrů, reformačních, že věří v peklo, věří v mučení prostě na věky věků a podobně. No ale to nám píše nějakým způsobem, maluje nějaký obrázek o Pánu Bohu. A já měl děsný strach z toho, co se stane, až Pán Ježíš, jej, Damane, konec světa, to špatně dopadne. Ano. Nikdy nemůžu obstát před Pánem Bohem. No a takového, jiní zase řeknou tak, takového Pána Boha já nechci a v něho já věřit nebudu a Bibli číst přestanu. A já bych řekl, tyto závěry vycházejí z toho, že lidé nepoznali Pána Boha a nepoznali ani Boží slovo. A že Boží slovo, to je evangelium, to je dobrá zpráva o životě a dobrá zpráva je o tom, co nás čeká. Stojí za to se tomu věnovat? Skutečně ano. A ty, Danieli, zavři slova tato a zapečeť knihu tuto až do času konce, mnozí budou pilně zpytovat a rozmnoženo bude umění. To je pro dnešek. Mně se tam líbí ten termín, budou pilně zpytovat. Bratři a sestry, přátelé, mládeži, chcete pilně zpytovat Bibli? Ano? Zkusíme to. Budeme se víc v těch příštích hodinách zabývat proroctvím. Bude to potřeba si něco přečíst. Zkuste se Bibli pověnovat. Na příště, to znamená na zítra, pročtěte si, projděte si druhou kapitolou knihy Daniele. Zkuste si přečíst ten příběh a něco si k tomu povíme, protože tam je něco nesmírně důležitého pro nás. Rád bych, abychom si uvědomili, že Boží slovo to není židovská kniha, to je kniha Ducha Svatého, to je kniha pro nás, od Pána Boha, který nás stvořil a poslal nám informace, bez kterých se naprosto neobejdeme. Neobejdeme. Pán Bůh ví, že potřebujeme Boží slovo. A Pán Ježíš Kristus řekl, že nebe a země pominou, ale slova má nepominou. A když mají takové trvání, stojí za to se jimi zabývat. Tak to zkusíme, co říkáte. Jestli dnes jsem skončil, nebo končím teď, trvalo to trošku přes hodinu, věřím, že ty příští se mi podaří malinko zkrátit, že to nebude tak dlouhé, ale jestli jste dostali takovou inspiraci a povzbuzení, že Bibli se dá věřit a že ji můžeme brát tak, jak je napsána, tak to je přesně to, k čemu jsem vás chtěl povzbudit. I když se budeme zabývat výklady proroctví, zas vám chci říct, že Bibli může rozumět normální, obyčejný člověk. Že nemusíte znát ani hebrejsky, ani řecky, abyste mohli Bibli rozumět. A tím nechci říct, že by jako bylo zbytečné studovat hebrejštinu a řečtinu. Jo, je to moc dobré a je to potřeba. Ale jestliže to není ten váš případ,
tak ještě nemusíte nad sebou lámat hůl. A nikdo vás nemusí opít rohlíkem. Můžete Bibli rozumět. Zkuste jí věnovat čas, zkuste prosit Pána Boha, aby vám Duchem Svatým, aby vás Duchem Svatým vedl. Zkuste jí rozumět tak, jak to v tom Božím slově čtete, podle jejího zřejmého smyslu, to je jedna věc. A další věc je kontext. Když čtete Bibli v kontextu, nemůžete se mýlit. Bible není napsaná tak, jak jsem někdy slyšel, že jo, každý verš jde z Bible vyložit 10krát nebo 30krát a ten říká tohle a ten zase řekne něco jiného a všichni mají pravdu a vždycky to jde nějak přikroutit jako paragraf. To není pravda. Zjistíte sami, že to tak není. Že ani Pán Ježíš se nedíval na Bibli jako na knihu paragrafu, které může člověk kroutit, jak se mu zachce. Nikoliv. Slovo tvé pravda jest. Posvětíš jich v pravdě své. Slovo tvé pravda jest. Věřím, že nám Pán Bůh společně požehná a že i těch pár večerů, které spolu strávíme, tak vám i mě přinesou požehnání. Pojďme Pánu Bohu poděkovat. Pojďte, skloníme se. Milosrdný a dobrotivý Bože a Otče, Tobě přicházíme poděkovat. Začali jsme sobotu Tvým slovem a jdeme Ti poděkovat za to, že je v něm tolik věcí, kterými se můžeme zabývat, o kterých se můžeme přesvědčit a kterými i nám, i v dnešní době, chceš vzbudit novou důvěru a novou chuť studovat Tvé slovo. A touhu porozumět tomu, čemu třeba nerozumíme. Pochopit i prorocké kapitoly Tvého slova. Vždyť si je napsal pro nás. To proto, abychom se podle nich zařídili a byli uchráněni mnoha věcí, které přijdou na tento svět. Pane, děkuji ti za tento večer, za bratry a sestry, přátelé, kteří přišli. A prosím, dovol, abychom s Tvým požehnáním a s vědomím, že nás miluješ, že nás chceš vést svým slovem po své cestě a připravit na setkání s Tebou. S tímto vědomím, Pane, se chceme rozloučit i dnes večer a těšíme se na ten zítřek, kdy znovu na tomto místě budou bratři a sestry uctívat Tebe, poznávat Tvé slovo a vyvyšovat Tvé jméno. Amen.